Raquel Jaramillo Palaciová, Neobyčejný kluk. Čte Karel Heřmánek. Kapitola první. Obyčejný kluk. Dobře vím, že nejsem obyčejný desetiletý kluk, i když dělám obyčejné věci. Pochutnávám si na zmrzlině, jezdím na kole, občas si zakopu s míčem a hltám počítačové hry. V tom jsem, myslím, úplně obyčejný a taky si tak připadám. Obyčejný kluk ale ostatní děti nevyděsí na hřišti tak, že s křikem prchají. Na obyčejné děti nikdo pořád nezírá s otevřenou pusou. Kdybych našel kouzelnou lampu, která by mi mohla splnit jediné přání, určitě bych si přál mít normální obličej, kterého by se nikdo nevšímal. Bylo by fajn projít se po ulici, aniž by na mě nejdřív všichni čučeli a pak se náhle zadívali jinam. Takže jsem došel k závěru, že za obyčejného kluka se považuju jen já sám. Ale už jsem si na to, jak vypadám, zvykl. Naučil jsem se nevidět, jak se lidé kolem mě tváří. Umíme to už všichni docela dobře. Já, máma a táta, i vy já. No vlastně, to beru zpátky. Vy je to tak moc dobře zas nejde. Když se ke mně někdo nechová podle jejich představ, dokáže se pořádně rozčílit. Jednou se třeba stalo, že na hřišti nějaké větší děti začaly za mými zády vydávat posměšné zvuky. Já jsem je neslyšel, tak ani nevím, co to bylo za zvuky, ale Via je slyšela a strašně je seřvala. Ona už je taková. V tom se dost slyšíme. Via se na mě taky nedívá jako na normálního bráchu. Sice to tvrdí, ale kdybych byl normální, tak bych neměl pocit, že mě musí před ostatními pořád chránit. Ani pro mámu s tátou nejsem obyčejný syn. Pro ně jsem prý zase výjimečný. A tak jsem na světě asi jediný, kdo mě vidí jako obyčejného kluka. Abych nezapomněl, jmenuji se August. Nebudu vám popisovat, jak vypadám. Ať už si představíte cokoliv, tak je to ve skutečnosti ještě mnohem, mnohem horší. Kapitola druhá. Proč jsem chodil do školy? Příští týden začnu chodit do páté třídy. A protože jsem ještě nikdy nebyl v opravdové škole, tak jsem z toho pěkně vykulený. Lidé si myslí, že nechodím do školy kvůli tomu, jak vypadám. Ale tak to není. Je to kvůli všem těm operacím, které jsem musel podstoupit. Od narození mě operovali už 27krát. Ty největší operace proběhly do mých 4 let, tak si na ně nepamatuju. A od té doby jdu každý rok tak na 2 nebo 3 operace, malé i větší. Na svůj věk jsem sice dost malý, ale vždycky se v tom mém těličku objeví nějaké tajemství, na které doktoři zatím nepřišli a nevědí, co s tím. Takže jsem byl často nemocný. Proto se rodiče rozhodli, že bude lepší, když zatím do školy chodit nebudu. Ale teď už jsem mnohem silnější. Na poslední operaci jsem byl před 8 měsíci a další mě zřejmě čeká až za 5 let. Máma mě učí doma. Dříve ilustrovala dětské knížky. Umí nakreslit opravdu krásné víly a mořské pany, ale obrázky pro kluky jí tolik nejdou. Jednou mi zkusil nakreslit Dartha Vadera. Vypadal jako nějaký divný robot, podobný houpě. Už dlouho jsem ji neviděl nic kreslit. Asi jí zabere hodně času péče o mě a o Vio. Netvrdím, že jsem do školy vždycky chtěl. To by nebyla pravda. Chodil bych tam rád, ale jen kdybych vypadal jako ostatní děti. Chtěl bych taky mít hodně kamarádů a chodit si s nimi po škole ven hrát. Opravdu dobrých kamarádů totiž moc nemám. Mým nejlepším kamarádem je Christopher, pak Zachary a Alex. Známe se už od malička. A protože mě vždycky viděli takového, jaký jsem, tak už jsou na mě zvyklí. Když jsme byli malí, tak jsme si spolu často hráli, ale Christopher se odstěhoval do Bridgeportu v Connecticutu.
To je víc než hodina cesty od nás. My bydlíme v North River Heights, na úplné špičce Manhattanu. A Zachary s Alexem začali chodit do školy. I když se Christopher odstěhoval tak daleko, vídám ho častěji než Zacharyho a Alexe. Ti teď mají spoustu nových kamarádů a když na sebe narazíme na ulici, tak jsou na mě pořád hodní a vždycky mě pozdraví. Mám i pár dalších kamarádů, ale už ne tak dobrých jako Christopher, Zachary a Alex. Ti mě vždycky zvali na své narozeninové oslavy, když byli malí, ale Eamon a Gabe nikdy. Emma mě pozvala jen jednou, ale tu jsem už taky pěkně dlouho neviděl. A samozřejmě jsem vždycky pozvaný na Christopherovu oslavu. Možná si to s těmi narozeninovými oslavami moc beru k srdci. Kapitola 3. Jak jsem přišel na svět. Jsem rád, když o tom máma vypráví, protože se vždycky strašně nasměju. Není to taková legrace, jako třeba když vypráví vtip, ale když o tom máma povídá, tak se můžeme s Víou potrhat smíchy. Když jsem byl u mámy v bříšku, tak nikdo netušil, jak budu vypadat. Vía se mámě narodila o 4 roky dřív a všechno proběhlo jako procházka růžovým sadem. Tak to popisuje máma. Nebyl proto důvod dělat nějaké zvláštní testy. 2 měsíce před porodem doktoři zjistili, že s mým obličejem to není úplně v pořádku, ale netušili, že to bude tak špatné. Řekli mámě a tátovi, že mám rozštěp patra a pár dalších problémů, kvůli kterým není třeba se zbytečně znepokojovat. Tu noc, co jsem se narodil, byly na porodním sále 2 sestry. Jedna byla moc hodná a milá, ta druhá podle mámy pravý opak. Měla obrovské ruce a teď přijde na řadu ta legrace. Pořád prděla. Třeba přinesla mámě ledovou tříšť a prdla si. Změřila mámě tlak a šup, zase si prdla. Máma říká, že nejpodivnější na tom bylo, že se nikdy neomluvila. Ukázalo se, že mámin doktor nemá tu noc službu a tak se musela spokojit s mrzutým mladičkým doktorkem. Toho si máma s tátou podle nějakého starého televizního seriálu přejmenovali na Dukýho. Samozřejmě mu tak neříkali, když byl u toho. Máma tvrdí, že i když byli všichni na sále trochu nevedlí, táta ji dokázal rozesmávat celou noc. Když jsem vylezl mámě z bříška, celý porodní sál najednou stichl. Máma se ani nestačila na mě podívat, protože ta milá sestřička se mnou hned uháněla pryč. Táta se hnal za ní, dokonce upustil videokameru, která se rozbila na 1 000 000 kusů. Mámu to strašně naštvalo a snažila se dostat z postele, aby viděla, kam všichni mizí, ale ta prdlavá sestřička na ní přitiskla své obrovské pařáty a nikam ji nepustila. Skoro se poprali. Máma byla celá hysterická a prdlavá sestra na ní řvala, aby se uklidnila. Obě volali na doktora. Hádejte, co se stalo. On omdlel. Složil se na podlahu. Když to ta prdlavá sestra viděla, začala do něj kopat, aby se probral a ječila. Co jste to za doktora? Co jste to za doktora? Proberte se! Vstávejte! A pak se najednou strašně prdla. Byl to prý ten největší a nejsmradlavější prd na světě. Máma si myslí, že doktora probralo právě to prdnutí. Když nám máma tohle vypráví, tak hraje sama všechny role a napodobuje hlasy včetně toho prdnutí. To máme taková psina. Máma tvrdí, že se z té prdlavé sestřičky nakonec vyklubala moc hodná ženská. Zůstala u mámy celou dobu. Nehnula se od ní, ani když se vrátil táta a doktoři nám vyložili, jak jsem na tom špatně. Máma si přesně pamatuje, co jí ta sestřička zašeptala do ucha, když jí doktor sdělil, že se pravděpodobně nedožiju rána. Kdo se narodil z Boha, přemáhá svět. A na zítří, když jsem tu noc opravdu přežil, to byla právě tahle sestřička, která držela mámu za ruku, když mě k ní poprvé přinesli. Máma vypráví, že už tehdy doktoři o mě řekli všechno
aby byla na první pohled na mě připravená. Ale když se prý poprvé podívala na mou pomačkanou tvářičku, hned jí zaujaly moje krásné oči. Ještě jsem vám neřekl, že máma je opravdová krasavice a táta je taky fešák. A kdyby vás to náhodou zajímalo, i Via je moc hezká holka.